Možná jste už slyšeli, že ministerstvo dopravy chystá nový mýtný systém. Tato informace vás může překvapit při vědomí toho, že Česká republika již jeden mýtný systém přes 10 let provozuje. Ten je přitom funkční, ověřený praxí, kompatibilní s evropským systémem a navíc je zcela splacený a je tady plně v majetku státu. Místo toho, aby ministerstvo vysoutěžilo pouze nového provozovatele, chce zavádět systém zcela nový. Ten má být údajně levnější a pokrývat více úseků, ale když se na výběrové řízení podíváme podrobněji, napadne nás hned několik otázek. Jako Piráti totiž prosazujeme hospodárné a transparentní nakládání s penězi daňových poplatníků. Budeme se proto ministerstva ptát na věci, které by vás mohly zajímat také. Za prvé, proč nový tender poptává jiné služby, než které poskytuje stávající systém? Jak může tím pádem ministerstvo tvrdit, že nový systém bude levnější, když srovnává hrušky s jabkama? Za druhé, nebylo by hospodárnější, kdyby ministerstvo aplikovalo podmínky nového tendru na stávající systém? Zvažovalo vůbec ministerstvo tuto možnost? Za třetí, je možné zredukovat současný objem služeb tak, aby byl provoz levnější už teď? A za čtvrté, proč chce ministerstvo rozšířit spoplatněné úseky zrovna o 900 km, když ze studie samotného ministerstva vyplývá, že náklady na výběr budou v takovém případě vyšší než dodatečný zisk? Pro tyto a další otázky si přejeme audit hospodárnosti celého záměru. Pokud chce ministerstvo utrácet miliardy daňových poplatníků, mělo by být jasně dohledatelné, na jakých základech stojí takové investiční záměry. To je v současnosti nemožné. Proto si celou věc ohlídáme a budeme vás o dalším vývoji informovat.